jsme dělali, ale tak nějak je vede nějaký jako uh-huh. lídr té skupiny. Zkusený. Všichni to už vlastně zažili a už zhruba ví, o co jde. Je to taky ten starší brat, prostě, který vás prevádza tím Xolím a působí. Trošičku podobné, jak Rodexák, vlastně na Inbound Outbound Orientation, vlastně i pomáhá v uvozovkách těm Youth Exchange Students, který odjíždějí nebo příště.